A i když to fér. Čo, Vojto? Hele, co tady máme? Proč tady máme kytky teďka? Já si bojím, abych je nezabil. Jo, no. Takže tady dám a tady jsou. Ale kytky jsou úplně bombastický, protože ti chci říct o jedné studii, kterou se nedávno čet, která je úplně skvělá. A my tady momentálně sedíme v tvým pokoji. To je, vlastně považuji za takové jako bezpečné místo, že? Jo, asi bezpečný místo, jo. Super, já teda trošičku nebezpečný, ale ale tady trávíš většinu svého času. Jo. A je to, i když třeba většinu dne strávíš někde venku, tak stejně sem přijdeš vyspat. Stejně ten poměr toho času, co tady strávím, bude prostě úplně největší. Právě, takže je výhodný se to prostředí, který tady je, se o něj starat. To asi dává smysl docela, to je logický, hodně logický. Protože když vyjdeš ven, tak my žijeme ve městě. Praha je ráj pro život na zemi, si myslím. Je to tady úplně skvělý, je tady čisto, je tady co tady nádherný panátky, čisto v ulicích a tak dále, je to fakt skvělý. Ale stejně ten život ve městě přináší svý negativa. Ty negativa jsou různý výfukový plyny, který auta produkují do vzduchu, oxid siřičitý, oxid dusičitý a další různý mikročástečky, kterýma jsme tady neustále zahlcený. A je to takový jako obecný znečištěný vzduchu, který právě v těch velkých městech tak je daleko větší než třeba někde na venkově a na vesnici. No a právě v té jedné studii, kterou já jsem čet, tak se ukázalo, že když, já ti popíšu, co v té studii udělali. Oni v té studii vzali 266 párů sourozenců, který byly dvojčata. Okay. A studovali je. A teď jedna polovina těch dvojčat v tom páru, tak bydlela v těch velkých městech, které mají to znečištěné ovzduší. A druhá polovina někde mimo. No a co oni zjistili? Tak bylo, že tím dlouhodobým pobytem v tom městě, tak se těm lidem, kteří v tom žili a bydleli, tak se jim změnila exprese 6 genů. Jenom exprese, abych to tady vysvětlil, tak je způsob, jak se z našich DNA vytvářejí proteiny. Ty, který nás tvoří potom ve výsledku to, kdo jsme a tak. A to se dokáže měnit v průběhu života. A když se změní exprese takového genu, tak on začne tvořit nějaký specifický proteiny. A ukázalo se, že těle 6 genů, který se, řekněme, zapli tu svoji expresi, když jsou vystavený tomu znečištěnému prostředí, tak ovlivňují naši zánětlivost, ovlivňují zvýšení hladiny různých oxidačních látek, různých toxických látek v našem těle. Což je úplně fascinující. Protože dlouhodobý pobyt v tom začištěném prostředí tak takovým způsobem ovlivní. Jo, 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 to je, je to, jako si myslím, velice signifikantní, to, jak moc nás ovlivňuje to ovzduší. A ono to dává smysl, protože prostě není čas, kdy nedecháme, že jo. Takže je logický, že to je něco, co nás bude ovlivňovat ohromným způsobem, stejně tak, jako třeba nás ovlivňuje voda a všechny věci, co v ní jsou třeba za látky, které jsou našemu tělu neúplně prospěšné. Takže to ovzduší bude jako extrém, já si jenom nedovedu představit, jak extrémní to může být třeba v nějakých městech, jako je, nevím, Hongkong, Taipei, tyhle velký ohromné města v Asii, kde to znečištění je třeba prostě obrovský. Že jo, Peking, prostě to je neskutečné, tam musí ty lidi a ty jejich orgány a ten organismus trpět ohromným způsobem a přímo fascinující, že přímo změřili tu genovou expresi, to vyjádření vlastně těch genů, které se mění na základě tohohle. No a co, proč tady máme teďka ty kytky teda? Ty jsi mi pořád neřekl o těch kytkách. No super, tak k tomu si dostanu. Aha. No jde totiž o to, že my si můžeme to znečištění vzduchu hacknout. Není to tak, že máme hodně málo možností, jak ovlivnit celkový ovzduší v tom městě, omezit provoz aut a tak, ale můžeme si právě oheknout to místo, v kterém trávíme nejvíc času. A to je ten náš pokoj, to je to naše doma, náš byt, náš dům, je to místo hlavně, kde spíme, kde trávíme těch 8 hodin, protože během spánku to naše tělo regeneruje a snižuje tu ten zánět, zbavuje z těch toxických látek. Takže prostředí, ve kterém my spíme, tak je výhodný si ho zlepšovat k obrazu svýmu. No a teď otázka, jak si ho můžeme zlepšovat, když všude kolem nás je to znečištění. My tady máme tyhle krásný zelený kámoše. A kytky jsou skvělý v tom, že oni mají trošku opačný proces než my. My vdechujeme kyslík a jako odpadní produkt vydechujeme oxid uhličitý. Oni naopak potřebují ten oxid uhličitý, aby se vytvářely své vlastní živiny, své asimilační látky a tak dál. Takže oni jakoby vdechujou ten oxid uhličitý a jako odpadní produkt vydechujou kyslík. Můžeme jenom tady ten proces je velice zajímavý, protože ten kyslík je navázaný vlastně s tím uhlíkem. A co udělají ty kytky? Ten uhlík a ten kyslík, ten oxid uhličitý, který jsou spolu, takhle jdou do ty kytky. A těma procesama i v rámci slunečního záření a tak dále, tak se dokáže rozdělit ten kyslík
a uhlík. A ten uhlík oni uchovají a udělají z toho třeba nějakou strukturu a tak dále, ten kyslík pustí zase ven. Což je fakt hustý. Jo, přesně tak. A to všechno dělají díky různým barvivům, které v sobě obsahují, proto jsou tak zelený. A tyhle barviva nejsou jenom proto, že slouží té fotosyntéze a vážou ten oxid uhličitý, ale taky vážou i třeba další prvky, další těžké prvky z toho prostředí a dokážou to prostředí čistit od různých xenobiotik, což jsou cizorodí látky. To znamená, že nám nejenom, že čistějí to prostředí kolem, v tom našem pokoji, v tom našem bytě, ale zároveň do něj vypouštějí i kyslík a ohromné množství vody, když to vezmeme. A když je vlh kolem nás vzduchkej, když je vzduch kolem nás vlhkej, tak to i třeba zpomaluje šíření různých patogenů, prachových částeček, bakterií, virů a tak dále, takže se vytváří skvělý prostředí pro alergiky. Takže vlastně kytky jsou paradoxně skvělý pro alergiky. Jo. Mějte doma. Takže když nejste alergici na tu kytku, kterou zrovna máte, která kvete, tak jsou velice výhodný. Mně přijde hodně zajímavý to, že my se můžeme představit takový jako houby vlastně jako toxických látek z toho prostředí. A oni to nasajou, jim to třeba nevadí tolik, jim to může některé ty věci i, třeba i podpořit. A potom oni jsou vlastně uložený ty věci v těch kytkách a nejsou v tom našem ovzduší. A to je úplně úžasné. Takže a je zajímavé, že to, co můžeme udělat v tom mikroměřítku v našem pokoji, tak začínají přemýšlet o tom, že města udělají v tom makroměřítku měst v rámci nějaký ulice třeba, kdy se ukazuje, že v létě to sníží tu teplotu té ulice, nasaje to prostě ty toxické látky a čistí to ten vzduch jako extrémním způsobem. Není to žádný malý efekt. Takže tahle věc nám může ohromně zlepšit zkušenost prožíváním zase života, naše zdraví dlouhodobě. Je to fakt výhodný něco takovýho mít. Jo, přesně tak. A zároveň se ukazuje, že jak vůbec zelená barva a koukání do rostlin a do přírody, tak zlepšuje naši imunitu a vůbec právě i to mentální zdraví. Takže mít doma takovýhle zelený kámoše, tak je úplně skvělá věc pro naše celkový zdraví. A teďkon třeba takový doporučení, jaký kytky si domů pořídit, aby nám to ten vzduch čistilo. Tak jako první mě právě napadá třeba Monstera, což je taková jako obří kytka, ale ta je v tom skvělá, potom klasika, nějaký fíkus, taky obří kytky, čím větší plocha, tím lepší efekt. A pak tady máme nějaký kytky, kterým zatím ještě nerozumíme. Ale jo, je to se palma areka a šplhavnice. My jsme totiž dostali asi tak před hodinou a zrovna jsme chtěli nahrávat tenhle díl, takže to bylo velice zajímavé, že nám přišly kytky. Takže díky moc, přišli nám od pokojovek, jen tak nám je poslali, když slyšeli náš díl, tak ničíme kytky. Takže teď se musíme o ně starat hezky, jo, aby nám přežili. A tady to je tchýnin jazyk, by the way. Mm-hmm. Takže fakt super věci. Takže dobrá inspirace. A možná jsem chtěl zmínit, nevím, jestli tam zmínit už teďko, ale k tomu znečištění, tak je skvělý si snižovat obecný zánět v těle a organismu. A na to máme nahraný další díly, díl o zánětu, který si můžete pustit. Můžete si pustit díl o cvičení, o fyzické aktivitě, o suplementech, o houbách, které jsme nedávno nahráli, o čaze reishi a cordycepsu. A tyhle všechny věci nám pomůžou tomu našemu tělu vytvořit si nejenom to prostředí v tom pokoji, ale i to vnitřní prostředí v nás, proto abychom se s tím znečištěným vzduchem daleko líp vypořádávali a aby to pro nás nemělo ty zničující dlouhodobý účinky. To znamená, že vytvořit si kolem nás to prostředí pro dlouhověkost. Přesně. Krištofe, řekl jsi to krásně, lépe bych to nevyjádřil. Moc díky za úžasnou studii, moc díky za úžasný kytky. Mějte se krásně, mějte úžasnou zkušenost s prožíváním, mějte úžasný prostředí, který si kolem sebe vytvoříme, mějte úžasný prostředí pak i uvnitř sebe. Sdílejte tohle se svou sociální bublinou, pokud se vám to líbilo, a poslouchejte nás dál a sledujte nás na Instagramu, Facebooku, YouTube a tak dále. Mějte se krásně, ahoj, čau. Mějte se krásně, ahoj.